Zázemí u nově postaveného dopravního hřiště v Třepši už v plné síle slouží veřejnosti. Do výukových učeben za městskými strážníky přijíždějí desítky školáků z celého města. Svůj prostor tady mají i seniori. Za pomoci interaktivních tabulí se tady zdokonalují nejen v dopravní výchově, ale také v dalších tématech prevence kriminality. Témat máme 32, školy si vybírají témata, která se jim právě hodí, ať už do vyučovacích hodin, anebo témata, která jsou pro ně aktuální, to znamená, ať už se jedná třeba o bezpečné chování teď v zimních měsících, kdy máme brzo tmu a ráno je dlouho tma, to znamená ten bezpečný pohyb dětí na ulici, ale máme zde témata, která se věnují například šikaně, nebo domácímu násilí, nebo témata, která jsou zaměřená třeba na dopravní výchovu právě jako teoretickou. Nové prostory a výuku prevence kriminality i dopravní výchovu kladně hodnotí i pedagogové. Takže my jsme v těchto prostorách poprvé a jsem z toho nadšená, je to tady opravdu hezké, myslím si, že se to dětem bude i líbit, celkově hradeckým školám, které sem přijdou, tak určitě z toho budou mít dobrý zážitek a co se týče takovéto prevence, jsem ráda, my už jsme minulý rok byli na nějaké hodině, kdy paní policistka přišla za námi do školy a teďkon tedy nově budeme tady v tom prostředí a je velice důležité, aby měli takto nějaké besedy, možná by mohly být klidně i častější než jednou za rok. Děti se samozřejmě nejvíce těší na praktickou výuku na dopravním hřišti. To je protkáno systémem komunikací, které doplňují různé typy křižovatek, přechody, železniční přejezdy, zastávky městské hromadné dopravy a podobně.